Řešení nedostatku míst v mateřských školách. V další reportáži se pokusíme získat odpovědi, jak město zajistí dostatek míst v mateřských školách. S panem starostou Františkem Kaiserem jsme v měsíci červnu hovořili o problematice nedostatku míst v mateřských školách v Mimoni. O této problematice a o jejím řešení. V tuto chvíli přináší čerstvé zprávy Pavel Škubal. Dobrý den, situace v současné době je taková, že zastupitelstvo nebo vedení města našlo řešení, jak vyřešit tíživou situaci mateřských škol. Ta situace se bude řešit tím, že v budově základní školy praktické, kde v současné době dochází cca 40 dětí, dojde k vytvoření ve dvou patrech nové mateřské školy s kapacitou pro 96 dětí. Do této školky bude přestěhována celá budova nádražní a do budovy nádražní bude přestěhován dům dětí a mládeže Váška. Stavební úpravy budou probíhat v obou budovách najednou a budou spočívat v úpravě hygienického zázemí a vytvoření heren a vlastně tříd potřebných pro obě zařízení. Kde bude umístěna praktická škola? Původně se uvažovalo s tím, že praktická škola bude sestěhována do přízemí a do části druhého patra, ale díky naším přísným požárním předpisům musí být praktická škola umístěna do třetího patra, protože mateřská školka může být maximálně ve dvou nadzemních podlažích. Jak tyto změny zatíží rozpočet města? Rozpočet bude zatížen, řeknu velmi podstatně, protože předpokládané náklady na stavební úpravy praktické školy na mateřskou školu jsou 2,4 milionu korun. S tím jsou spojené ještě další výdaje na nákup nejnutnějšího vybavení ve výši cca 950 tisíc korun. A jsou zde i další náklady, a to jsou mzdové náklady po dobu, řekněme, 4 měsíců do konce roku, protože Liberecký kraj v současné době nemůže uvolnit peníze na platy dalších učitelů. Takže do konce roku bude jedno patro mateřské školy fungovat jako mateřské centrum. Paní ředitelko, mohla byste nám říci něco k organizaci mateřské školy, která nyní bude v budově praktické školy? Ano, takže tam vzniká nová mateřská škola, která bude rozšířena o dvě třídy mateřské školy, čili celkem v této budově budou 4 třídy mateřské školy, 2 třídy z nádražní školky bývalé a 2 třídy nové. Znamená to, že všechny mimoňské děti, které jsou přihlášené do mateřské školy, budou mít místo? Podle přihlášených dětí by tomu tak mělo být. Kdy se dozvíte konečné číslo, přesný počet dětí, který bude ve školkách umístěn? Tak to bychom se měli dozvědět 31.7., neboť jsme obeslali všechny rodiče, kteří dostali negativní rozhodnutí, čili že jejich dítě nebude přijato a mají nyní znova podat závaznou přihlášku a mají termín podání do 31.7. Jaké finanční prostředky budou potřeba pro úpravy DDM Váška? Pro DDM vlastně jsou vyčleněny prostředky ve výši 600 tisíc korun na ty vlastní stavební úpravy, kde vlastně, jak už jsem říkal, dojde k úpravě hygienického zázemí, k vytvoření nové kanceláře pro pedagogy a vytvoření 3 tříd a jedné větší třídy, která bude jakoby taková malá tělocvična, tak jako to měli doposud na základní škole praktické. Pavle, děkuji ti za informace. Není vůbec zač.